Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Přeji krásný den. I tento týden pro vás máme přehled zajímavostí z našeho regionu. Sledujete vysílání televize Film Pro. Domažlická ulice projde rekonstrukcí, přibudou tam semafory. Studentka z Klatov vytvořila nový web. Ten má pomáhat nejen mladým. S kamerou jsme navštívili střední školu zemědělskou a potravinářskou. A na závěr vás vezmeme na hokejový zápas Klatovy versus Havlíčkův Brod. Ve filmu týdne pro vás máme další díl ze seriálu Chátrající skvosty. Možná to na první pohled tak nevypadá, ale až vstoupíme dovnitř, uvidíte, že ten název palác opravdu sedí. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Milí diváci, dovolte, abych vás pozval ke sledování dalšího dílu pořadu Interview F. Mým hostem bude frontman kapely Addis. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Jak se startuje Pavel Calta, když má brutální jetlag? Ukaž to zvláně, co jsi teďka udělal. Ukáž. Prej, já se musím nahodit. Tak jestli se nahodí, to uvidíte v limuzíně. Ve filmu z archivu se vrátíme do roku 2011 na soutěž o dívku Šumavy. Výborně, děkujeme, jdeme na to. Dámy a pánové, s číslem 1 soutěží 20letá Martina Hrabíková z Horšovského Týna. Martina nejraději tancuje, čte dívčí romány a jejím snem je otevřít si svoji cukrárnu, nejlépe ve svém rodném městě. Ráda by se podívala do Paříže, do soutěže ji přihlásili kamarádky a dnes je jim za to nesmírně vděčná. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.